OK, protože se vám minulé video z překladu hry líbilo, máte tady pokračování. Ale protože překládat hry by bylo o tom samém a překládání filmu by bylo kopírování Kryho, tak si přeložíme... Every day I'm struggling. Na začátek si dáme toho W. Nej. Super. Nejvtipnějšího youtubera... Bobne, prosím. PewDiePie! Ten při napsání jména normálně je PewDiePie, ale při rozdělení jména je Pew lavice, Die zemřít a Pie koláč. Takže při spojení PewDiePie v češtině vznikne lavice zemřít koláč. Sorry Pewds, I love your videos. Kdo je ještě takový větší youtuber, kterého bychom si na začátku mohli přeložit? Ne, tuhle se překládat nebudu. Ta se ani pozornost nezaslouží. Mr. Beast! Ano, ano, já vím, Mr. Zvíře. To je jasný. A nebo ne? Já si teď myslel, že je to Mr. Zvíře a ne pan Bestie. Jako ano, Beast znamená Bestie, ale... buď neumím anglicky, anebo jsem úplný kok. Pánové, Mr. Beast se blíží k tomu, aby překonal T-Series. Tahle snička už nemůže být na prvním místě v YouTube. Sub to Mr. Beast! Tommy Jenec, angličtina do češtiny, znamená Tommy Jenec. Je to jméno, kurňa? Nebo při rozdělení to vypadá takhle. Ale ve finštině je to Tommy Plavání? Už vím, jak vznikl nápad na tohle video. A teď si dáme... Ne. Ne, Kýdlu. Kurník, já mám hlad. Českého youtubera Ikona. Který v haučtině znamená energie. Jako, dává to i smysl. Protože někdy vypadá, že má ADHD, takže... I guess. Já v angličtině znamená ikona, kdyby vás to někoho zajímalo. Youtuber, kterého jméno nikdo na světě nedokáže správně napsat anebo vyslovit, je ve švédštině... Plátěný. Oba. To je tak debilní překlad. To byl nejlepší kamarád Tommy Jeneta, anebo taky v somalštině trubka. Zajímavý. Ataku! Útoč! Hola, já jsem Atak a dneska tu máme velice speciální video, guys. Protože dneska tu budeme trolit malého kidíka. Prostě tady je malý kidík, který má 7 let a my si tady s ním jakože budeme s... Gary, neboli ten, od kterého se občas inspiruju. Jo, inspiruju. Ten v malgalštině znamená silný. Což dává smysl, bo Kiri má bicáky jak svi... Kiri proskolab za tohle. Zelo má pěvoj kamarád! Wait, já vlastně nemám kamarády. Nemám, jestli by měli dát odběr na jeho kanál, má toho v popisku. A jestli tam nedám, to mi do komentářů zapomněte, že jsem pěkný k***. Já, že jsem se ho zapomněla. Zpátky věci. Při rozdělení jeho jména převodu z jazyku slovenština. Chápete, jakože slovenština a slovenština jsou si podobná? Znamená velmi složky. Zelo, máš PC hodně složek, doufám. Nakashi, aka je ten týpek, co je Nakashi v Kashi v Minecraftu staví stavby, na který potřebuješ ultra mega giga počítač a mega hodně FPSek a taky musí mít strong a rystem PC, je v japonštině město Naka. Co je město Naka, se ptáte? Je to město v Japonsku. Kawaii! No a máme tady ještě jedno jméno do japonštiny. Ranbu. Neboli ten člověk, co je něco jako nejfake. A je vidět, že má Ranbu hodně penízků. Nebo prosím, dej mi nějaký peníz. Exploited, neboli mrtvý kanál, znamená vykořišťován. Teď jenom, jestli on byl vykořišťován, a.k.a. zneužíván, nebo on někoho zneužíval. Explo, jak to bylo? Explain. Nebo jak to je? Huh? Tento youtuber je taký animovaný short stolitera. Kuřák včela. Ne. To nemůže být tak hrozný. Dobře, může to být ještě horší. Mejo, už jsme o tom mluvili jednou. Země, jak furt střihneš větu, když mluvíš, kurň, pomáhá to udržet pozornost, protože actually v dnešní do... Otravní koti. Počkej, no co ještě já tam? Počkejte, prosím. Chyba není na vaší straně. Nevermind, stejně byste mi odešli ve zumře. Doteď nechápu, proč si Bad Boy Halo dal jméno špatný chluk Halo. A Halo je
Lukáš nesnáší nadávání a nadávání je špatný, tož špatný není. By se spíš měl jmenovat Fuj Swearing Kluk Halo. Sapna ve slovenštině znamená mídlový den. Asi vím, jak ho to jméno napadlo. Dříme chci začít natáčet na YouTube, ale nevím, jaký mít jméno. Tak si ho vymyslím, lol. Vzhledem, že mě napadlo si založit kanál v koupelně, kde jsou mídlový bubliny, tak si do překladače hodím mídlový den v různých jazycích. Aha, Sapnap! Excuse me, what the fuck? Další mrtvý kanál! A ne, není to můj druhý ani třetí kanál. Je to Zdenčo. Teda pokud nemluvíte ňanštinou neboli čičevštinou. V tom případě mu říkáte ten zub. Well. Oh. Lidi, je to jenom teorie. Celý video je jenom teorie, celý život je jenom teorie a pan mistr teorie Medpad při rozdělení jména do překladu do rumunštiny je podložka do postele. Medpad nám tají jednu teorii a to je, kdo je on samotný? Je Medpad opravdu podložka do postele? Nebo je jedna půlka Medpada podložka a druhá postel? Třebuju odpovědi. Do p***le. Musím se zeptat Google překladače. Google, je Medpad podložka do postele? Ale do p***! Musím se vám k něčemu přiznat. Halo, se vám. Ano, ano, na začátku jsem řekla, že PewDiePie je nejvíc W-Ris YouTuber. Ale je tu ještě jeden, který ho předběhl. And I don't give a shit, že má míň odběratel. Nemluvím o snu. Ani o George nenalezen. A už vůbec ne o slezu. Nemluvím o nikom jiným, než o Technoblade. Technoblade never dies. Nebo jak bychom řekli v Česku, Techno Čepel. Češi, nyní už víme, jak říkat Technovi. Jo, to bude všechno, zatímco.